vždycky každoročně chceme nabídnout vozíčkářům, aby se do všech aktivit, které se tady na Velehradě odehrávají, mohli zapojit. Tím cílem je pro vozíčkáře nabídnout takový program, který té jejich pouti dodá ještě takový ten radostný moment společného setkání. Wir kommen aus Ungarn und wir haben uns immer sehr gut gefühlt und wir freuen uns, wenn wir die bekannten Leute sehen und mit ihnen treffen können. Proč jsem se rozhodl přijet? No tak především jako kvůli duchovnímu životu, jako tak nějak, že každý z nás potřebuje se nějakým způsobem načerpat. To, co se mi nejvíce na Velehradě líbí, ne jenom samozřejmě historie tohoto místa, ale hlavně to, že je to místo krásné, živé, kde se setkávají lidé. Pro mě to znamená velkou čest, protože to je tak významná akce, že nabídka na převzetí záštity je prostě vyznamenání. Jsme vyrazili s určitými úmysly sem a někteří farníci nás také žádali, až tady budeme, abychom se na ně vzpomněli. Dřív jsem teda chodil jako jenom z Hostý na Velehrad, ale teďka jdu z Olomouce až na Velehrad. Bye.